tady Radžiš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Splashe, což je věžba z Ingoustu. A já ve svém Ingoustu mám přimíchané ještě různé magické oleje a naleju to tady do kádinky a uvidíme, nebo do kádinky, do nějakého plechového, jak se tomu řekne, do plechového, no peče se v tom pekáčku. Tak jdeme na to. Jako vždycky si to tady očistím, že jinak bych byl celý od Ingoustu a hned. No. To je vůně, já to vůně miluju. To právě voní v tom Ingoustu ty magické oleje. Pojďme se tady spolu podívat, co se nám tady honí na hladině. To vidíte trošičku jinak než já, mám samozřejmě ten úhel pohledu jiný, ale neznamená to, že by to, co vy vidíte a co vám říká vaše intuice, nebylo pravdivé. Jo? Tady jde o to, že se vaše intuice může spojit s tou mou a může vám z toho vzniknout taková specifická věžba. Vidím tady dva duhové ptáčky. Přijde mi, že nejsou na sobě závislí, přesto jeden o druhém vědí. Trošku mi to připomíná pánička a jeho pejska, jo, je to jako já a Amálka. A tak nějak jakoby koexistujeme. Tady u těch ptáčků je vidět koexistence, nejsou na sobě závislí a přesto jsou spolu spojení. Je vidět, že tady toho většího ptáčka, kterýho bych přiřadil k samičce, větší, pestrobarevnější, tak je vidět, že tu samičku něco trápí. Jo. Má tady takový dva velký myšlenkový vaky. Ty myšlenkový vaky nenáleží jí, jo, to pochází od někud jinud, to přichází jako z hůry. A teď, když je pomenovávám, tak už ta samička mi přijde jako nedůležitá. Jo. Teď jde o ty dva vaky, které se tady vytváří. A musím říct, že oproti jiným věžbám z Ingoustu a z magických olejů mi tady ta přijde hodně jako špinavá. Jo, že to skoro vypadá, jako kdybych si tady tu, já to mohu říkat kádinka, tu kádinku jako neumyl. Jo, vypadá jako, že je v ní nějaký bordel, ale přitom jako s ní nakládám úplně běžně, jako oproti jiným dnům. Takže proto říkám, že mi to přijde takový celý jako špinavý. Přijde mi ten prostor vlastně zaneřáděný a já si říkám, jak jednoduše by šlo asi udělat, aby se tenhle ten prostor vyčistil, aby se ta samička, která tady koexistuje s někým, s něčím, nemusela vlastně jako starat. Vidím tady teď rybičku, která si plave oceánem. Možná, že ten oceán je taky dobrým příměrem, jo, co všechno v tom oceánu plave. Ale přesto tu rybičku tady vidím, že je jako v klidu, nehledě na to, jako čím vším plave. Nevím proč, když to teď říkám, tak si teď uvědomuju, že když jsem viděl nějaký pořad o tom, jak už prostě nějaké druhy ve vodě degenerují, jak se rodí hermafroditi a podobně. Proto říkám, že ta rybička je v klidu, že s ní se jako nic v celku neděje. I když by se člověk řekl, že v takové špíně, ve které žije, tak by jí to mělo nějak jako poznamenat. Ku podivu ne. Takže je to taková jako špína. Dokonce mi to přijde i jako virtuální špína. Jako konfrontace s virtuální špínou. Jakože ta rybička je i celkem jako čistá, nehledě na to, jak moc ta virtuální špína jako na ní působí nebo ne, že se to vlastně jí vůbec netýká, tak to jakoby přechází. Jo. Až se mi chce říct, že mi přijde skoro jak v jiný dimenzi, jo, že vlastně tady ta virtuální špína, jako kdyby na ní chtěla působit, ale vlastně si ta virtuální špína vůbec neuvědomuje, že to střílí jako do nějaký svý vlastní jako dimenze v nějakém svým vlastním pojetím světa a ta rybička ta s tím jako nemá co dělat. Ta to vlastně ani nemusí vidět, ani cítit, ani vnímat. Konec konců to může být úplně jedno. Ona si směřuje k nějaký jako zajímavý planetě a zase
ta planeta, kterou já tady teď vidím, je zase jako v jiný jako dimenzi. A, takže si říkám, jaký obraz bychom vlastně viděli, když bychom tu špínu vlastně jako dali stranou. A možná by to byl teda čistší svět ve smyslu, vidím planety, vidím hvězdy, vidím nějaký mlhoviny, vidím vesmír, ale nevidím tu špínu. A teď, když to jako říkám, tak mi úplně chodí ten vesmírný odpad, jo, který se vlastně tvoří kolem země koule, jo, že vlastně to je podobné, jakože to vypadá, jako když my lidi máme tendenci vytvářet prostě špínu, bordel a ten bordel a tu špínu jako vytlačujeme na okraj vlastně svýho světa, ale ne jakože vědomě, prostě jako nějakou dynamikou a ta špína jako je to první, co osloví. Jako když by k nám přilítal nějaký mimozemšťan, tak bude muset prolítnout tím kosmickým odpadem, tím bordelem, no to už si udělá obrázek. Je to jako podobný, když jedete do Indie a řeknete si, ježiši, to je síla ty odpadky. A stejně to je tak, když vstoupíte do toho internetu, ježiši, to je ale humus, jako. No a pak teda jako říkáte, no tak jo, tak to k tomu jako patří, no dobře, no patří. A mně přijde, že to je jako svobodná volba, jo? Že vlastně jako čemu dáváme jako nažrat. Jo? No tak co, no tak když tady nechci mít tu virtuální špínu, no tak prostě zvolím takový nástroj, který mi umožní se s ní vůbec nekonfrontovat. No tak nastavím nějaký filtry na vulgarity, a dám si nějaký, já nevím, skoro to vypadá jako, že si cenzuruju vlastní svět, ale já ho vlastně jenom čistím. A proč, abych nemusel se probírat tady, prodírat těma odpadkama, tím bordelem, tím. Takže otázka je, jak vy ve svém životě nakládáte s bordelem druhých lidí, který vám házejí do zahrádky a schovávají to za kritiku, za vyváženost, za svobodu slova, za jak vy vlastně čistíte svůj život od tohle z toho bordelu a teď virtuálně a i jako fyzicky. To neznamená mít jako zavřený srdce, že jo, ale jako proč by mi měl někdo, a teď mi tady chodí říct, srát do mý zahrádky. Takže vlastně tady ta věžba je o tom, jako nastavit si všechny účinné filtry, ochrany, obrany, umět se taky bránit. Když to teď říkám, tak vlastně ta rybička je už pryč a vyvstává na mě jako temnota vesmíru. A proti temnotě vesmíru jsem jako sám, jo, takže já se musím bránit. Musím být schopný se bránit, no tak co, tak přivolám energii pumy, že jo, energii černého pantera, energii kočky, energii, já nevím, řekněte si sami, jo, která prostě je schopná se bránit. Proč ne? No, teď mi tady jako chodí, že tady vlastně vidím kočku, která má jako přihmouřený oči a čeká ve tmě, až jako vyskočí. Takový boj koček, jako mi to chodí. Že to není ani jako boj s něčím větším, než jsem já, nebo jo, že to je vlastně jako proč jako se tím vůbec mám zaobírat. No, protože teď mi zase tady něco tak padej do svého teritoria. A chodí mi to, že to je hodně o hranicích, tahle ta věžba. No a když se vrátím k počátečnímu výjevu těch dvou ptáčků, tak teď mi tady úplně táhne pozorností tahle ta skvrnka, nevím, jestli vy ji vidíte, jo, trošku ji vidíte. Já ji vidím větší a vlastně vidím, že je to taková jakoby bublina a vlastně bychom to mohli shodit, no zase si žije ve své bublině. Ne, nežije si ve vlastní bublině. Vytváří si svůj vlastní svět. To dá nějakou práci, to dá nějakou energii. Tak proč jako si nechat tenhle ten marast do toho jako vstupovat? Jo, takže vlastně a tady to je, že si ten ptáček s tím druhým ptáčkem řekli, spojíme se. Naše energie dohromady udělá silnější ochranu, no a tady to se nebudeme prostě zabývat, nebudeme tomu dávat jako pozornost. No a když se vrátím k té rybce, rybka se úplně rozpustila a zbyly nám tady jako hvězdokupy, zbyly nám tady planety a vlastně jako vesmír.
ve kterém stále vidím proplouvat ty odpadky, ale vlastně je to jakoby, že za to je potřeba přijmout duchovní odpovědnost. Jo. A když to říkám, tak mi chodí ještě vytáhnout na závěr jednu kartu, jak nahoře, tak dole, jenom čistě, aby nám to nějak dokreslilo ten obrázek a pak už vás nechám. Krása. No jo, tak asi to přijetí tady skutečně bude hrát roli. Hraje tady roli odsuzování a povrchnost, což vytváří největší ten bordel v celém tomhle tom vesmíru. Posuzování, co je krásný, co není krásný, co je akceptovatelný, co není akceptovatelný. Povrchnost, povrchnost, povrchnost. Taková obehraná písnička, že? Tak jo, tohle to vyjevilo. A magický olej v inkoustu, no a já se budu těšit příště, respektive zítra. A co zítra? Siderické kompasy. Těšíte se? Už bylo na čase, co? No jo, Ražíše připraví, nebojte se.